Maximum. Ich habe gesehen, ich habe mit Kerl über aus Fort Wakiza hoch. Und dann, okay. Alter, was ist der Weg? Pasažíř jste, ne? Árka Míšu a tou, kde mešiní, jo. Řečaj, co? Jo, dá, dá, mě kýkli jený, jo. Uka, chok, zaši, char, chok, a dám, ne. Já dávám, kde to je, na lici, da, je. Co jí má na lici, Saška? Jako lici. Kam je cít? Vojce, vojce. A točte, točte. Kam je cít? A na, na, dě, na, na. Koupit.
Ajde. Ia, au, urmezi bat goma Israel. Maitzat, zeraldeki. Maitzat. Hau, zaket. Zertzat aukankan.